Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu na hru YouTubers Live. Dneska budeme pokračovat v naší YouTube tady kampani. Doufám, že se mi to povede a že to bude se jenom pokračovat ten úspěch. Máme tady jo, Indian Hobo Prey. Dáme Prey. Dáme tentokrát sami ten Prey. Dáme první dojmy. Já z toho nebojím, dáme první dojmy a dáme monodirektionální. Tak, první dojmy, což znamená, že bude už hra Prey. Uvidíme teda, jestli se nám teda výsledná hra bude líbit, jestli se nám bude volet další zvění. Dáme tancovací přivítání. Jasně, to je základ. Cutscéna. Dáme vážný komentář. Což se mi vůbec nepovedlo, takže už ty vole. Šťastné překvapení. Přesně tak, výborně jsem to dal. Interaktivní načítání a dáme, že vtipný komentář. Teď se to hodí. Zazne? Do prkna, našel si skrytý předmět. Tak dáme, že zpívací komentář. Tak nic. Načítání s radou dáme nezábavný komentář. Nic, vole, tak si vyliš prdel. Vražený pohled. Přesně tak, tady jako nebylo vůbec jako co jiného dát. Proti minulého dílu dáme nesouvisející komentář. Zase nic, zase na sarkastický komentář, jsem blbec. Tak zase nic, ty vole. Před zapnutím hry. Super. Ano, dobrý, dobrý. Zamávat. No, no. Dejme tomu. Tak uvidíme, jak to nějak sestrojíme to video, ať to má kvalitku. Takhle. Teď bych to dal takhle. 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 OK. Tak. Tak, tak, tak. A výsledek bude relativně dobrý. Vylepšení skoro žádný. Ale OK. Ale máme tady aspoň postprodukci jako lepší. Ale to je úplně bídné, si myslím, to video je úplně na peču. A já jdu zarobit nějaké love. Nějaké love. Za auto nové. Ne, dobré, tak rýmy tady dávat nebudem. No a uvidíme teda, jak se nám první dojmy povedou. Máme nějakou kartu, přidat scénu z jiného youtuberského videa. Poděkovat, dáme poděkování, takové příjemné si myslím, hezké. Jo. Jdeme se vyspat. A já bych šel potom, ježišmarja, ty dislikey, no do prdele. Aha, to mi nedošlo. OK, to se nám moc nepovedlo a... Sdílet. Já se prostě zmenšil odběratele, chápeš to? To je bullshit. To je bullshit, vole. Já si to do prdele vypracuju. Jde to vymazat to video? Já bych ho vymazal. Ne, nevymažu ho. OK. Hele, jdeme nakoupit, nebo... OK, dáme nové herní video. A tentokrát už, vole, s Indian Hobo. Jo. A dáme gameplay, nebo dáme, no dáme, nebo víš co, zavoláme si vole Aileen. Aileen, komu je zlatá, zase mi pomůžeš vole z problému. 431 vole odběratelů dolů, super, to je paráda. Úplně nejvíc. Aileen, napíšeme ti a pozveme tě domů.
A furt mi to, vole, jde nahoru. No. Pozveme jí domů, ne? OK, dáme spolu. Tak si vyliš třeba. Prdel. Tak jdeme 10 hodin. Ty vole, skoro 10 odběratelů dolů. Ty vole. Ne, video je bullshit, ty vole, ne. Jestli mě prdel. Z lajku, 220 dislajků. Tak si fakt, vole, já nevím, vyliš si. No, bych si zahrál, vole, Xbox nebo PlayStation, co to je, ty vole. Co mě, vole, klesají. Vole, ty. Já si to natočím sám, víš co, já tě seru. Vole, vyliš si. Ne, asi. A to, že jsi to sám a vole, ty můžeš, vole, vypadnout. Ale jako, víš co? Ona úplně to sere. Sere na to. Jak by měla natáčet s tebou? Hlavně si se ne... Na komp mu si sedneš, jasně. Prděle, tak. Výborně, super, super. Herní tutoriál, dáme... Vražený pohled byl dobrý nápad. Interaktivní načítání, dáme. Výbor, ty vole, hoši. Porazil si nejlepší skóre, dáme. Pro zelený komentář. Což je naprosto skvělé trefené, ty vole. Ne asi. Dáme nezábavný komentář. Čím zase zabodujeme, výborně, výborně. Dáme slavnostní výkřik. To je škoda, teď jsme to pojebali. Hlavní jménu dáme... Vážný koment. Ne, vážný koment na hlavní jménu, jasně. První hra učení ovládání dáme... Zpívající komentář. Nic. Načítání, nesouvisící komentář. Jasně. Zase dobře jsme to udělali, zase jsme to udělali úplně dobře. Našel si easter egg. Paráda. A zamávat. Výborně. Skvěle. Já jsem úplně nadšený, jako to video se povedlo, podle mě. Prostě skvěle. Tak. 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 A... Výborně. Co je? Cash, jasně. Tohle dáme, tohle dáme, tohle dáme a tohle dáme a výsledek tohoto videa by mohl být famózní a je to 2016. Super. Jsem spokojený. Ne asi, ale my se zvyšujeme levely. Zase super. Paráda. Tohle bude super videjko. Aileen, já se jdu vyspat a až se vyspím, tak pojď se natočit ještě, vole, nebo nakoupím ještě jednu hru. Správně. A pak natočíš ještě jedno videjko. A ne, že vole, budeš tady vole vykecávat, že to nechci natočit videjko, víš co, to je moc maličné a to nedám. No, pojď natočit videjko se mnou prostě. Už jsem vstal. Jdu nakoupit tu hru nějakou, tu novou gamesku, mám, o, jeden dislike. Ve v pohodě. No, mamka má ráda tyhle videa, tak nic. Jo, to ve vstajku relativně. Ale i tak by to chtělo... Něco, vole... Tady hru nějakou. Tady máme... Red Hot Bongo. Bongo si dáme, hoši. Bongo. Bongo se vyplatí.
A ještě bychom mohli dát tady Komunist, Funk, Princess a Rock and Roll Rugby. Což jako nevím, co to bude, ale bude to opravdu největší kravina, kam může být. Ale OK. No to mi, tak mi doufám, že to rychle přijde, ať můžeme volet tady rovnou. Pěkně. Tak Aileen. Super, společné videjko, konečně jde. Tak dáme asi to, nejnovější, ne? Dáme... Nebo tady dáme Red Hot Bongo. Tak. Znamená to, bongo máme všichni rádi přece. Tak to vole, můžem dát? Já bongo se nedávám, jo? Jen abyste si vole mysleli. Skvělé přivítání. Ne asi, výborně. Super, paráda. Tak nic. Oh, pěkně. Tak nic. Začítání s radou, dáme tam. Zase nic. Jo, prkna. Výborně. A cutscéna dáme... Nedáme nic, jelikož nám to dál nedostane. Ale nevadí. Super. Pohoda. Týpek má hlad. A jdeme renderovat. Tak, dáme to takhle. Tak jdeme na to tak. Takhle. Render by mohl být, uvidíme jak nám to vyjde a skóre bude 2116. OK. Dobrý, paráda. Tak tohle video bude mít úspěch si myslím. Jak minus? Takže mě prdel. Čele si ze mě. Já jsem přišel o 40 000 odběratelů, chápeš to? Já jsem přišel normálně o taky 30 000 odběratelů. Paráda, já jsem spokojený. Naprosto. Ne, já jsem úplně nasraný, ale. OK. Já musím najít mobil, takže zatím půjdeme tady, necháme typka jít do roboty. Jsem zpátky. Pozdílíme to videjko, ne ještě. $200. Jasně. Blikovat. Nám to tam roste ještě víc. Dáme si špagety bolognese a... Máme ještě... Chci celá chvilku. A to... Věřím, že by to mohlo víc, že by nám to mohlo se vrátit těch 40 000 odběratelů bude mít zpátky, to je jasný. Ale musím vole líp si číst tyhle ty věci a dávat se na to pozor. Tak proto pak bytečně přicházím o ty vole, o ty pojebané odběratele. Což je strašně jako docela blbý, si myslím. Protože potom ta hra nemá vlastně ani cenu hrát, ale vlastně má to cenu hrát, protože furt ta série nějak vole pokračuje a jde dál, jo. Což se zase vyplatí. Aby, zase nechci, aby ta hra, vole, hra byla totálně někde famózní, ale zase mrzí mě to, že jo. Že se snaží. Ale tohle video má 9800 10 000 lajků, 0 dislajků, mluví samo za sebe. Video je úplně famózní. A... Ty vole. Dáme, jo, 10 hodin. 10 hodin. A furt to strašně roste, ty vole. Možná to bude nějaký 700 000 slednutí, ale už máme 420 000 odběratelů. Ono to furt ještě roste, ty vole.
Neuvěřitelné. Já fakt nemám svých slov. Ty vole. Paráda. Jdem se najíst. Hamburger dáme, máme hamburger. A půjdeme do roboty, ne ještě? Půjdeme se vyspat ještě, pojď se vyspat, bracho. Bacho, pojď se vyspat. Super, paráda, paráda. Pracovat, dáme zase 8 hodin, jsem se dolarů. $900,000 slénutí. Ty vole. Si mi dáte prdel, ne? Já budu mít $1,000 na tomhle videu. Co? OK. Jdeme nakupovat nějaký věci. A tohle je teda solidně v prdeli. Nějaká hra? Nová? Tady Insane Katana Quiz. Tak to dáme a... Basketball Bowling. A fakt, ty vole. Já to nemůžu popsat prostě, ty vole, jak jsem nadšený. Paráda prostě. Koupíme to všechno. Bez problémů. Hej, budeme mít 1 000 000 slednutí, dámy a pánové. Aha. Hele, je to tam. 1 mega. Můj bože. No mega, chápeš to? Okej. Na nic. Dámy a pánové, já tenhle díl ukončím. Ještě si odemknu ty zbývající věci. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Vydělali jsme 1 000, jsme vydělali na tomhle videu. Je to neuvěřitelné, máme nový level. A ty vole, přes 1 mega slednutí. Paráda. Vám děkuji, že jste se toho sledli a zatím teda čus.